Ahoj, vážení přátelé, vítejte u dalšího videa Deskofobie. My máme trochu improvizované prostředí, nicméně to nám nezabránilo v tom, aby jsme se tady potkali s Tomášem Uhlířem. Ahoj. Ahoj. Tome, ty jsi člověk, který přece jenom je v té deskoherní komunitě známý. To by vyšla hra, myslím si, společně s tvým bratrem. 13 let naspátek. No to je hodně dlouhá doba. To bylo nějakých 2005, 2006 možná. Je to možná. Já myslím, že 2003 možná dokonce. No vidíš, tak to máš, ty jsi udělal dobrý research. No a to bylo z Checkboard Games, že jo? Je to tak. A byla to hra... Lamborghini. A tam se dály figurky z plastelíny nebo něco takového, že jo? Je to tak, no. To byla tenkrát taková ještě prvotina, kdy to vzniklo z toho, kdy my jsme si chodili tenkrát na keramiku a vyráběli jsme si potvůrky z keramiky a tohle jsme pozvolna přenesli do té deskovky. Ale už je to taková doba, já už vlastně na tu hru vzpomínám. No byla to vlastně první zkušenost s tou deskovkou a s tím celým vydáváním. Dneska teprve vidím, co je to celý za proces zatím. No teďka už je vlastně s tebe zkušený autor, že jo? Ty jsi vydal u vydavatelství Dino. Tak si vydal hru Louka jako vyšitá, což je taková rodině orientovaná hra, kde člověk protahuje tkaníčky, řekněme, takovým plátěnou loukou, že? Je to tak. Jak tohle vůbec jako vzniknul, ten nápad a jít s tím do produkce? To muselo být pro všechny hrozně těžké. No, byla to docela výzva, myslím si, že i pro Dino jako takový, protože pro Dino to byl jeden z prvních projektů, kdy se rozhodli, že budou vydávat už autorské hry a hned na začátku se pustili do vlastně takhle složitého projektu. A takže dlouho se hledala ta forma, jak vlastně tu dečku textilní, která tam je, jak ji vyrobit, jak tam zachovat tuhletu myšlenku toho zajímavého komponentu. A nakonec se zadařilo, takže z toho jsem měl velkou radost, že se to podařilo byť takovouhle nezvyklou formu prosadit. No, potom přišly, nebo možná někde v průběhu toho, tak přišly takový ty devítikartový projekty, což byly print and play hry, jako byl First Snow, to si pamatuju jako první, a pak právě přišlo Under Falling Skies, říkám to správně. Je to tak. A mezi tím si samozřejmě střihnul vedení projektu Sanctum pro Czech Games Edition. To bylo to bouřlivý období teda. No tak zvládnul si toho strašně moc. Možná, že k Sanctu bychom se někdy mohli taky dostat. Myslím, že diváky by to velmi zajímalo, jak vznikala hra Sanctum a jak se měnila, jaká herní rozhodnutí tam vlastně byly zaimplementovány a z jakých důvodů a podobně. Nicméně dneska jsme tady kvůli této hře, což je Under Falling Skies. A úplně původně to byla teda devítikartová minimalistická print and play hra. No ale teď už to vypadá, že se to teda posunulo o dost dál. Tak jak vlastně byl ten proces? Co bylo na začátku a jak to, že jsme se dostali k něčemu, co nám tady zabírá docela pěkný úsek stolu? Tak jak je vidět, tady pořád nevidíme víc než těch nějakých 8-9 karet, ale myslím, že ve finále se hráči můžou těšit na mnohem víc. Aby se vrátil na ten začátek, v podstatě, jak jsi říkal, vzniklo to jako devítikartová hra. A myslím si, že na tom docela hezky vidět ten můj přístup k těm hrám obecně, protože mě při tom jejich designování hodně pomáhá, když mám nějaký zajímavý omezení. A když pracuju s něčím hodně neobvyklým, ať už to bylo u Týloky jak vyšitý, kdy pracuješ s textilním komponentem a s kaničkama, nebo tenkrát ještě u těch laboriginů třeba s tou modelínou. A tady třeba pro mě to omezení představovalo právě to těch devět karet. A já jsem si vlastně uvědomil, že i když teda už tyhle ty mantinely se zbouraly s tím, že se řeklo, CGčko bude teda Under Falling Skies vydávat a můžeme si dovolit to udělat teda trošku velkorysej, tak mě stejně pomohlo si tam tohleto omezení být v nějaký umělý podobě dát. To znamená tím, čím já jsem vlastně začínal, my jsme si sedli s Vítou, který má vlastně v CGčku na starosti produkci, a řekli jsme si, co do té hry, co si tam můžeme dovolit, jaký rozsah komponent si můžeme dovolit. A došli jsme k tomu, že můžeme vycházet z nějakého B1 kartonu. A já vlastně stejně tak, jako jsem pracoval s těmi 9 kartami, které jsem musel vejít na jednu A4, jednu stránku, tak stejným způsobem jsem tady pracoval s tou B1. Jsem si řekl, tak mám k dispozici B1, no tak ji chci takrát celou zaplnit, že jo? Chci nějakým způsobem využít a dostat z ní maximum. Takže spíš, abyste měli představu, co to ta B1 je, tak takhle v této krabici
Je to trošku větší formát než třeba krycí jména. A ten karton, jedno to platíčko kartonu vlastně vyplňuje celou tu krabici a takovýhle platíček kartonu se tam vejde nějakých 16. Takže to je zhruba rozsah té hry. To mně přijde docela hodně. 16 kartonů. Tak povídej, co vlastně v tom teda najdem, když si koupím Underfall in Skies. Já chápu, že to, co tady máme na stole, je prototyp, což znamená, tohle ještě není absolutně finální věc, což znamená, teprve čekáme, až to půjde do tisku, ještě se tam můžou nějaké věci změnit. Nicméně myslím si, že v této okamžiku už máš docela jasnou představu, jak vlastně to bude strukturované v té krabici, co tam všechno najdu za ten obsah a podobně. Takže klidně se do toho pust a uvidíme. No, víš, jak to v CGčku chodí, tam dokud to neodejde do tisku, tak není nic finální, takže tam se ještě mění všechno od nějakých ikonek, něco se tady vylaďuje a zároveň se dobudovává kampaň, což je významná součást teďkon té plánované hry. A kdy vlastně já jsem k tomu přistupoval tak, je to solovka a pro solo hráče je obrovská výhoda, že on není závislý na tom, že se musí sejít s tou svojí skupinkou herní, nemusí složitě organizovat teda to hraní a tak, ale prostě když má chuť, tak si to vyndá a může hrát. A proto na ten formát se za mě ohromně hodí ten kampaňový, případně i legacy přístup. A to je něco, co mě třeba hodně lákalo, ale zároveň nejsem úplně velký fanoušek takového úplně echt legacy, kdy teda si tu hru jednou zahraju a pak to teda můžu vyhodit, nebo hraju nějakou takovou už hodně upravenou verzi, která třeba už není úplně odladěná, protože jsem si ji tak nějak postavil během toho průchodu tou legacy kampaní. Ale něco takového jsem do té hry chtěl dostat. A tak, jak je to teď vlastně postavený, tak ten hráč tam v průběhu prochází nějakou kampaní, ale ta kampaň je znovu hratelná. A je to postavený tak, že každý ten průchod bude výrazně odlišný. On dokonce při prvním průchodu neuvidí nebo nevyzkouší ani zdaleka všechno, co v té hře je. Takže tím spíš o to motivuje si tu kampaň třeba projít celou ještě znovu a vyzkoušet si zase nějaké nové mise, nová města, zahrát si to s novými postavami a tak dále. Takže to byla taková ta hlavní premisa, co do toho dostat. Takže zatímco ve chvíli, kdy hráč otevře tu krabici, dostane tam zhruba něco takového, to je v podstatě hodně podobné té print and play verzi. Mám tam těch nějakých 4 oblohy, 2 základny, v podstatě dá se říct těch 8 karet. Co tady třeba vyčnívá, tak je vlastně tato kartička města, která tak nějak napovídá, že ten hráč se má těšit, má na co těšit potom i v průběhu té kampaně. Tady třeba máme jenom ukázku New York, ale v průběhu toho průchodu kampaní, tak ten hráč tam potká různá další města, bude vlastně v každé hře bránit nějaký unikátní město, který do té hry vnáší obrovskou variabilitu, protože to město mu dává nějakou unikátní schopnost. Takže vlastně každá ta hra díky tomuhle tomu ho nasměruje trošku do jiného gameplaye, bude tam důraz na jiné věci, třeba ten New York tady pracuje s nějakým způsobem z roboty, ale vlastně objeví se tam tyhle těch možností mnohem víc. Co nám třeba umožnilo tohleto oficiální vydání, tak je i práce s velikostí těch komponent a s rozložením na tom komponentu jako takovém. Takže třeba u té print and play verze bylo trošku vidět, že tam člověk svázaný tím formátem, tam to vlastně muselo být na nějaký ten magicový formát karet a na to se muselo všechno vejít, ale tady už třeba tohle mezi ní nemáme, mohli jsme si dovolit ty karty nějakým způsobem rozšířit. Díky tomu jsme třeba úplně zrušili takovou tu jednu kartičku, kterou jsme vždycky ten hráč měl někde bokem, pak na ní zapomínal a tak. A integrovali jsme vlastně celý tenhle ten research track do té samotné kartičky, celý tenhle ten počítadlo energie tady do té základny. Takže i tím si myslím, že ta hra hodně získala nějaké přehlednosti a působí vlastně ještě kompaktněji než třeba v té print and play verzi. Mm-hmm. Nicméně po té hratelnostní stránce, nebo stránce hratelnosti, tak se pořád držíš asi toho zavedeného principu, který byl vlastně definovaný v té úplně první 9-kartové teda print and play verzi. Ale už to hodně modifikuješ právě těma věcma, tou kampaní, tím obsahem, který se tam vlastně odemyká. Nicméně můžeme si tady v rychlosti nastínit, jak se ta hra hraje pro případ, že
vlastně nikdo neměl šanci si vyzkoušet tu devítikartovou print and play verzi, která je stále dostupná, takže pokud by někdo chtěl, tak vlastně pořád ještě může si ji vytisknout, může si ji zahrát a ví vlastně, jestli by se mu Under Falling Skies vlastně mohlo líbit, že jo. Je to vlastně takový demo v dnešní době. Přesně tak a dokonce vlastně jsme domluveni i v rámci CGčka, že ta print and play verze určitě bude stále k dispozici. Takže nemusíte se ani bát, že když si ji teď nestihnete stáhnout, že už si ji nezahrajete, ta je vlastně k dispozici pořád. Nicméně, jak ta hra samotná funguje, to téma je takový, že teda na Zemi zaútočí takováhle velká nepřátelská mateřská loď, začne bombardovat ten zemský povrch a lidem nezbyde, než se stáhnout do nějakých podzemních základen, z kterých se tady brání a snaží se vyvinout, přijít na nějakou zbraň, kterou by teda tuhletu mateřskou loď porazili. Co je na té hře zajímavé, ona je teda kostková, ale ty kostky využívá velmi zajímavým způsobem, tak kostka tam má hned několik využití, několik významů. V podstatě já se tady hraju takový jednoduchý dice placement, kdy umístuju kostky do místností a provádím potom jejich efekty, kdy samozřejmě čím vyšší číslo na kostce, tím je potom silnější efekt té místnosti. Ale proti tomu jde to, že ve chvíli, kdy já umístím kostku do místnosti, tak zároveň posouvám tyhle ty nepřátelské lodičky, které jsou tady nahoře, směrem k té mé základně. A posouváme právě o tolik, o hodnotu té kostky. To znamená, zatímco vysoké číslo v základně je super, protože já si spouštím ty silné efekty místností, tak ale už je o něco méně super, protože o to rychleji se ke mně přibližují ty nepřátelé. Takže to je jeden z takových silných principů té hry. Se nedá říct, že vyšší kostka je vždycky lepší, to ani zdaleka. Ale zároveň pořád je to kostková hra a pořád jsem trošku závislý na tom, co mi na těch kostkách padne. I s tím ta hra pracuje, to znamená, mám tady nějaké místnosti, které mi umožní ty hody nějakým způsobem modifikovat, tady třeba můžu posouvat nepřátelé o nějaký menší počet než na té kostce. Ale hlavně tady mám tyhle ty bílé kostky, které vlastně tím, že ta hra je na dispozici už poměrně dlouho jako print and play verze, tak zvlášť lidi, kteří už ji hráli vícekrát, tak tohle je vlastně mechanismus, které se na té hře pochvalují asi úplně nejvíc. A to jsou přehazovací kostky, kdy já každé kolo hážu pěti kostkami a umístím si je do těch svých místností, ale kdykoliv, kdy umístím tuhletu bílou přehazovací kostku, tak já vlastně přehazuju všechny, které jsem ještě neumístil. Mm-hmm. A má to velmi zajímavou dynamiku, protože já mám vlastně dané dva přehozy na to kolo, ale je na mě, kdy ten přehoz využiju. Mm-hmm. To znamená, někdy se mi vyplatí nejdřív umístit tu přehazovací a všechno si přehodí, když mi nepadlo nic dobrýho. Jindy si nejdřív umístím všechny zbylé kostky a pak teprve si přehodím třeba tu jednu poslední. Mm-hmm. Prostě moc, moc zajímavým způsobem se s tím pracuje. Kromě tohoto mechanismu, tak jsou tam teda i ty nepřátelé, které mi něco způsobují. Jednak já se snažím sestřelit tyhle ty nepřátelé, než dorazí vlastně až do toho mého města a poškodí mi moji základnu. Je jeden ze způsobů, jak já můžu prohrát. A druhý ze způsobů, jak můžu prohrát, je, že tato mateřská loď, ona postupně klesá níž a níž tady po této obloze a ve chvíli, kdy se dostane až tady na tuto lepčičku, tak já opět prohrávám. Mm-hmm. A tohle je taková další hezká věc, protože ta hra má takovou silnou gradaci. A způsobuje to právě pohyb této mateřské lodi, kdy vlastně, jak postupuju tou hrou, jak se blížím ke konci, ta mateřská loď je níž a níž, a všechny tyhle ty nepřátelé, kteří se tady oživují zase na té mateřské lodi a zase zpátky letí na to město, tak jsou čím dál tím blíž. Po každém vlastně jejich jakoby oživení, tak zase jsou o něco níž a já už tady mám tady umístím nějakou šestku a oni už vlastně jsou skoro v té základně. Takže ten konec je takový hodně utažený. Je tam prostě silný napětí až vlastně do toho konce a jsem se hodně snažil, aby ta hra byla vlastně vybalancovaná tak, že ten závěr je opravdu hodně těsný. Ty hráči, zvlášť u té print and play verze, je to hodně znát, kdy ten hráč, pokud se mu podaří vyhrát, tak končí s nějakým posledním životem, kolo před koncem. A nebo i když to prohraje, tak zase má tam ten pocit, že bylo tam dost rozhodnutí, který mohl udělat trošičku jinak a třeba mu to tak akorát stačilo na to, aby to dohrál a aby se mu podařilo vyhrát. A Under Falling Skies je soulovka, zašla jako čistá soulovka a skončila jako čistá soulovka. Neuvažovali jste společně s vydavatelstvím Czech Games Edition někde v průběhu toho vývoje, že byste tam přidali hráče jednoho, dva, někdo by hrál za tuhle stranu, někdo za tu, nebo by se to hrálo kooperativně, třeba jedna až pět hráčů, že by na té jedné straně to rozhodnutí nedělala jedna hlava, ale pět hlav?
To je dobrá otázka, která se docela nabízí, protože jak asi je jasný, čistá solovka pro vydavatele je, řekl bych, určitý riziko. Není to úplně běžný produkt, na trhu jich není tolik. A samozřejmě, když tam rozšíříš ten počet hráčů, tak i rozšíříš potenciální nějakou potenciální cílovku třeba. Ale jsem hrozně rád za to, že se podařilo vlastně zachovat na ten koncept té solovky, protože myslím si, že té hře opravdu perfektně sedí a že dělat s ní něco jiného by tu hru trošku znásilňovalo. Prostě určitě by to šlo, ale stala by se z toho jiná hra a myslím si, že v tomhle případě tato jako solovka funguje velmi dobře. Nicméně, co jsme zjistili během celkem důkladného testování té hry, tak ta hra ve skutečnosti funguje výborně jako v podstatě kooperativně, kdy jsme to vozili na různý testovací akce, které CGčko v průběhu roku pořádá a velmi často se stávalo, že kolem té jedné hry, kolem tady těch nějakých 9 karet, tak seděli třeba 4 lidi a teď 4 lidi společně vymýšleli, jak to teda budou hrát a kam dají tu kostku a jakoby ne každá kooperativní hra tohle to dokáže. Jo? Ono dokonce, když si vezmeš hodně kooperativních her, tak je tam nějaký jeden hráč, který teda jakoby tu hru vede a ty ostatní hráči, jenom teda, když na ně přijde řada, tak si udělají to svoje rozhodnutí. Tady mě samotného překvapilo, jak to vlastně ta hra ty 4 hráče klidně uživí. Že ty rozhodnutí, které tam jsou, tak nejsou jednoznační a nedá se jednoznačně říct, jako tohle je to nejlepší ten nejlepší tak, který teď můžeme províst. Ale dá se o nich dobře mluvit a dá se prostě dobře argumentovat, hele, nezkusíme radši si tady vyrobit nějakou energii, protože ji budeme mít do příštího kola a no jo, ale to se nám tady pohne ten nepřátel. Je to, myslím si, že jako ta kooperačka to velmi dobře funguje. Mm-hmm. Myslíš, že je tady prostor potom do budoucna pro nějaká rozšíření, nebo že by se Under Falling Skies posouvalo ještě někam? Vím, že autoři nemají tuhle otázku rádi, protože samozřejmě jsou takový, jakože rádi, že vůbec ten produkt vzniknul a že prostě to dotáhli do konce. Ale mě by hodně zajímalo, když vlastně vidím, že ty si vzal 9-kartovou minimalistickou print and play hru a udělal si z ní krabici, která prostě je našlapaná obsahem, bude tam spousta kartonů, bude tam kampaň, bude tam prostě něco, co jde od někud někam, navíc znovu hratelná kampaň, která mě při dalším průchodu dá třeba trošku jiný herní prožitek, tak pociťuješ, že ještě je další prostor pro to růst a říci, pak vyjde Under Falling Sky verze 2, kde prostě ten příběh se bude odvíjet dál v době, kdy už teda to tady tu zem ovládli mimozemšťané a my se bráníme už ne spod země, ale třeba jsme úplně z té země vystanaděný pryč a musíme jí dobít zpátky. Jako dovedu si představit, protože za mě práce s tou hrou, tak jak se vlastně vyvinula od té 9-kartové hry, tak pracuje se s ní moc příjemně. Jo? Je tam poměrně dost možností, dost míst, kde se ta hra dá nějakým způsobem rozšiřovat, kde se dá přidávat nějaká znovuhratelnost. A bych skoro řekl, že my jsme tu hru klidně mohli udělat mnohem menší. Mohli jsme prostě vydat tu hru tak, jak byla ta 9-kartová, udělat ji v mnohem hezčí grafice, udělat ji prostě produkčně bohatší, ale tak nějak jsem využil tu příležitost toho, že teda jsme si mohli dovolit to celé udělat takový velkorysejší. A opravdu do té hry se dostalo hodně věcí, které si myslím, že jinak v běžném případě byste potkali právě až v tom rozšíření. Jo, že jsou tady ty města, klidně by třeba mohl být samostatný balíček měst jako rozšíření k té hře, ale tady už jsou vlastně k dispozici rovnou v tom základu. A myslím si, že z nějakého, já nevím, na komerčního hlediska by třeba bylo výhodnější to rozdělit a nechat si teda něco na to rozšíření, ale na druhou stranu přijde mi to trošku škoda, jo? Že když je ta možnost to tam vlastně dát, tak je to tam v té hře v tom základu a pokud ta hra bude úspěšná, což je teda hlavně na hráčích, jestli je to bude bavit, jestli jim to bude líbit, jestli tu hru podpoří, tak si myslím, že prostor na nějaký další rozšiřování tam určitě je. Ty jsi mluvil hlavně o tom, že jste tady do toho zakomponovali kampaň. Mám si tu kampaň představit mechanicky, což znamená, že se mi tam odemykají další věci a já si teď můžu hrát s více kostkama, s více efektama, s jinou mateřskou lodí, cokoliv, prostě nějaký obsah. A nebo je to kampaň, která se snaží vyprávět i nějaký příběh, což znamená, že budu pociťovat, že se kolem mě děje nějaký děj.
No tohle bylo pro mě takový velký dilema na začátku, jak tu kampaň vlastně postavit. A postupně jsem došel k tomu, že ta hra jako taková funguje jako moc pěkný dynamický puzzle, kdy v podstatě to nejhezčí, co na ní je, tak je prostě to, jak já si tady kombinuju ty akce, jak si tady manažuju ty mý zdroje, co tady mám k dispozici a tak. A vlastně není moc příběhová. Ona jakoby není tam moc prostoru, kdy do té samostatné hry nějaký příběh dostat. Ona jako občas vypráví tím, co se mi tam jako děje a tak, ale rozhodně to není nějaká hra, kde bych si čet nějaký dlouhý odstavce textu a přicházely mi tam nějaké nečekané události a tak. Ale zároveň by byla škoda, když už tam děláme kampaň, tak tam nějaký příběh, nějakou lehkou příběhovou linku nedostat. A já jsem se rozhodl k tomu přistoupit tak, že ta kampaň mi tam spíš nastíní tu atmosféru, v které se ta hra odehrává. To znamená tu atmosféru, ty mimozemské invaze, kdy tam přiletí ta mateřská loď, jak to na ty lidi tam na tom světě působí, jak to lidstvo se proti tomu teda nějak semkne, jakým způsobem těm vetřelcům zdoruje a tak. A je to udělané spíš formou takových samostatných misí. Nějaká hlavní příběhová linka tam je, ale je spíš jednodušší, kratší a je tam větší důraz právě na tu znovuhratelnost. Mm-hmm. Kdy já vlastně postupuju skrze jednotlivé mise. Ty mise při každém průchodu kampaní tak můžu dostat trošku jiný, nebo můžu je dostat trošku jiným pořadí. A ty mise, v podstatě ten hráč si zatím dokáže domýšlet ten příběh. Jo, on jednou bude tu kampaň procházet a bude, já nevím, evakuovat civilisty z New Yorku, následně bude opravovat nějaký reaktor v Mexiku a pak si to zahraje znovu a najednou ty civilisty bude evakuovat třeba z Rio de Janeiro a místo toho bude tady bojovat s nějakou kamikadze stíhačkou prostě někde nad Londýnem. Jo. Je to tak, aby opravdu tam ten hlavní důraz byl na tu znovuhratelnost. Jo. Nicméně i tak je tam poměrně dost takových příběhových prvků. Hráč tam bude například získávat postavy, které se k tomu průběhu té kampaně budou přidávat. A vlastně s těmi postavami je to taková ošemetná věc, protože tohle je nějaká hra zasazená do nějakého, řekněme, lehkého sci-fi prostředí. A u těch postav není jednoduchý, neexistují nějaké, já nevím, silné archetypy, není to jako třeba Through the Ages, kdy si můžu sáhnout po existujících osobnostech, každý tu osobnost zná a ví, co asi ta osobnost asi bude umět. Tady nic takového není. A my se tam pomáháme například tím, že ty postavy, postavu nějakého mechanika, který mi sám o sobě třeba nic neříká, ale tím, že třeba ten mechanik se objeví občas někde v nějaké té misi, občas někde v nějakém tom kousku příběhu, tak mě to vlastně řekne, co je ta postava zač. Já vidím vlastně nějaký střípky z toho jejího života, z toho jejího průběhu, tím, jak procházím tou kampaní. A takhle vlastně, já se říct, že ta kampaň je tak trošku postavená ze spousty takovýchhle drobounkých příběhů těch jednotlivých postav, které se mi tam prováží. Já některé z nich třeba ani při tom jednom průchodu neuvidím a teprve při druhém průchodu mi to jakoby dotvoří, dokreslí příběh té postavy. Takže tímhle způsobem je to postavené. Hele. Tak zbývá jenom takový ty základní otázky. Kdy, za kolik, bude to v češtině? V češtině to určitě bude, na to se určitě těšit můžete. A kdy to bude, my v tuhletu chvíli směřujeme na nějaký, řekněme, říjen, určitě do konce roku by se to mělo objevit i v té češtině, takže myslím si, že už to nebude dlouho trvat. Každopádně určitě ještě se objeví i nějaká testovací akce, takže kdo má chuť, bude asi možnost se k tomu dostat i dřív a vyzkoušet si to už třeba v rámci zase nějakého testování. Perfektně. Tak jo, hele Tome, já budu přát spoustu úspěchu, ať se zadaří, nejen z Under Falling Skies, ale s veškerýma tvýma budoucíma deskoherníma projektama a možná s jakýmikoliv projekty, které se budeš účastnit a budeš se o ně snažit, ať ti to vyjde. Držím palce, moc se těším na Under Falling Skies a děkuju, že si nám tady o tom chvíli mohl popovídat. Taky děkuju. Mějte se hezky a uvidíme se zase u nějakého videa. Ahoj.